Posledním dnešním přednášejícím je pan docent Jan Hradecký z Ostravské univerzity, z té samé univerzity, která nám poskytla předchozí příspěvek v rámci svého streamovacího pořadu Faktom OU. Pan docent Hradecký je děkanem Přírodovědecké fakulty a působí na katedře fyzické geografie a geoekologie. Specializuje se na geoekologii a geomorfologii a obecně ve svých výzkumech se zaměřuje na vývoj říční krajiny a také na management krajiny a vodní hospodářství, a i proto se již jistě všichni těšíme na jeho příspěvek, ke kterému ho nyní předávám slovo. Takže pane docente, je to vaše. Hezký večer všem, děkuji za pozvání a já jsem tedy podívám na problematiku na kanálu Dunaj-Odra-Labe s pohledem tedy environmentálního geografa, tedy někoho, kdo se zabývá jakýmsi efektem nebo dopady vůbec i působení člověka do krajiny. Já se dominantně zabývám fluviální geomorfologií a to, co vlastně všechno souvisí kolem řek nebo s řekami. Takže pokusím se trošku nastínit právě ty problémy, které s tím kanálem vlastně Dunaj-Odra-Labe souvisí. Já si nemůžu jako odpustit trošku komentář vůbec k tomu, jakým způsobem se začalo o kanálu Dunaj-Odra-Labe diskutovat. Bylo to v podstatě, nebo jakým způsobem byly tenhle ten kanál nebo tato stavba vlastně propagována, kdy v podstatě na počátku opravdu tím stěžejním vlastně motem, proč vybudovat tento kanál, byla doprava. To znamená potřeba tedy jednak propojení jednotlivých úmoří a tedy zlevnění dopravy a dostupnost tedy dopravy i z hlediska tedy nějakých větších objemů. K tomu samozřejmě já nemám nic moc co říct a myslím, že přednáška pana profesora Kvizdy naprosto jako výborně deklarovala to, jak to vůbec tedy s efektivitou dopravy na kanálu Dunaj-Odra-Labe je. Bohužel časem se vlastně začaly přidávat tady k tomu tématu jako další důvody, proč tedy ten kanál Dunaj-Odra-Labe by měl být postaven, a vlastně doprava se stala čím dál tím marginálnějším tématem a najednou v podstatě se začaly objevovat právě takové důvody jako posilování ekosystémů, podpora zemědělství, protipovodňová funkce, vodohospodářská funkce a tak dále. A to samozřejmě jako mnoho, bych řekl, přírodovědců poměrně jaksi zasáhlo a vykolejilo, protože zatím nejsou příliš známé podobné typy staveb, které by opravdu měly například zásadní dopad do posilování vlastně ekosystému nebo ekosystémových služeb v krajině. Když se podíváme vůbec na Českou republiku, tak samozřejmě Česká republika, ono to bývá velmi často zmiňováno, patří vlastně k územím, kam tedy voda příliš nepřitéká, ale vlastně dopadá v podobě srážek. To znamená, naše společnost se nějakým způsobem musela s tímto faktem vypořádat. To znamená, že jsme tedy jednak budovali nějaké rezervoáry a podobně, ale bohužel ten dlouhodobý dopad člověka do říční soustavy a do říčních vlastně ekosystémů vedl k tomu, že říční systémy jsou v rámci České republiky poměrně výrazně tvrdě upraveny a v podstatě právě i s nastupujícími některými negativními dopady vlastně globální klimatické změny můžeme vlastně už několik jaksi desetiletí pozorovat, že tyto efekty se nám vrací poměrně negativně, že vlastně vodu naopak ztrácíme z krajiny. Je to dáno i tím, že vlastně jsme velmi výrazně urychlili odtok vody z krajiny a je zřejmé, že tedy ta cesta, která je před námi, by spíše měla jít cestou opravdu obnovy, revitalizace toho říčního fenoménu, tak, aby jsme opět do vodu, do krajiny vraceli, aby jsme ji hlavně v té krajině udrželi.
Ta říční krajina je samozřejmě poměrně komplikovaný systém, který má celou řadu nějakých dílčích prvků, které ji tvoří, a já bych jenom chtěl zmínit jeden velice jako podstatný fenomén, který v souvislosti s naším nakládáním s říční krajinou se dosti výrazně objevuje, a to je, že my jako správci vlastně krajiny, kteří máme tu krajinu na nějakou dobu vlastně propůjčenou, aby jsme v ní vlastně hospodařili nebo aby jsme se o ní starali, tak v podstatě se pohybujeme tak trošku ode zdi ke zdi. Je to dáno tím, že v určitém okamžiku máme pocit, že je vody příliš mnoho, to je v okamžiku, kdy jsou povodně a kdy se nám zúročuje urychlený odtok z krajiny, daný například tím, jak hospodaříme v lesích, na orné půdě, nebo jak právě vypadají vodní toky. No a nebo naopak, v posledních letech jsme si taky zažili vlastně ten opak, to znamená sucho, a najednou začínáme řešit, že to sucho je který nějaký rizikový proces, negativní, který se snažíme eliminovat, a moc jaksi nevíme, co s tím, protože oni všechny tyhle ty projevy, ať už globální klimatické změny, nebo řekněme nějakých tedy oscilací klimatu, tak nemají v podstatě a nemůžeme na ně reagovat velmi rychle, ale je to opravdu velmi dlouhodobé a velmi jako strategické uvažování, jak vlastně s krajinou a s odtokem vody pracovat. Další velice jako důležitý moment, který můžeme u říční krajiny vidět, je ten, a to je právě možná to, co jsme dlouhodobě zanedbávali, je, že říční krajina je opravdu fenoménem, který v našich středoevropských podmínkách, ale nejenom v našich středoevropských podmínkách, ale i v jiných typech krajin, v jiných například biomech, v jiných klimatických zónách, představuje a je nositelkou tato říční krajina poměrně významných vlastně ekosystémových služeb. My jsme tyto ekosystémové služby v minulosti poměrně opomíjeli, dokonce právě ta transformace říční krajiny vedla k tomu, že tyto ekosystémové služby byly dosti fatálně poškozeny. A vodní toky a říční systém jsme viděli především jako nějaký zdroj potenciálního rizika, ať už tedy povodní nebo eroze půdy, eroze břehů, že jo, potenciální napadání třeba nějaké infrastruktury, kterou v krajině máme. Viděli jsme je samozřejmě jako zdroj vody, ať už pitné, užitkové pro průmyslové účely. Bohužel také jako recipient odpadní vody, ale tím, jak máme transformované některé typy vodních toků, tak v podstatě jejich samočistící schopnost poměrně vzala za své a odpadní vody, ty vodní toky nejsou schopné například dočistit do takové míry, jak tomu bylo v minulosti. No a samozřejmě řeky jako potenciální zdroj vodní energie a právě vodní cesta, kterou je možné používat tedy k dopravě. Bohužel můžeme říci, že tak, jak už zmínili i mí předřečníci, tak jaksi nároky na krajinu a to, jak se vlastně chová společnost nebo jakým čelí vlastně výzvám, se poměrně rychle a velmi dynamicky proměňuje. A ta cesta vlastně budování nějakých vlastně tvrdých infrastruktur, které vlastně ve výsledku nemůžeme nějakým způsobem výrazněji modifikovat, změnit, transformovat a přizpůsobovat těmto změnám, si myslím a domnívám se, že můžou být vlastně pro nás do budoucna spíše zátěží než nějakým přínosem. To znamená, spíše bychom měli opravdu hovořit a diskutovat o tom, jak nastavit vlastně správu našich povodí, našich vodních toků nějakým, řekněme, udržitelným, možná environmentálně tedy šetrným způsobem, tak, aby jsme dosáhli vlastně nějaké balance mezi tím, jak vodní toky využíváme pro své potřeby a jak na druhou stranu vlastně ty vodní toky potenciálně, respektive říční ekosystémy vlastně plní a naplňují určité ekosystémové služby, které jsme zanedbávali. Já, protože samozřejmě působím na Ostravsku a jak všichni víte, tak vlastně Ostravska se plánovaný vlastně kanál Dunaj-Odra-Labe dotýká a dotknul poměrně výrazně.
Tím tedy, že byla zahájena nějaká příprava vlastně analytické dalších vlastně kroků k nějakým analýzám územním, které by tedy měly zhodnotit, zdali tedy ten kanál vůbec je tady realizovatelný nebo není realizovatelný. Byť, jak jsme slyšeli, tak vlastně studie proveditelnosti kanálu Dunaj-Odra-Labe hovoří vlastně, že všude lze ten kanál vlastně realizovat, byť s nějakými vlastně třeba vyššími náklady nebo s nějakými zásadními technickými opatřeními. Tak ale prostě Ostravská se to dotklo už, řekněme, v té aktivní tedy fázi přípravy projektu. A já bych chtěl zmínit některá specifika tohoto území, která vyplývají jednak z toho, že toto území je v podstatě pánevní strukturou, do které vlastně přitéká velké množství vodních toků, které jsou zpravidla tedy přítoky řeky Odry, buď to přímými přítoky, nebo tedy přitékají a vlévají se do nějakých dalších vodních toků, které následně vlastně se vlévají do řeky Odry. A že to je území, které tedy má určitá fyzicko-geografická specifika, která jsme zažili na Ostravsku například v roce 97, vlastně při povodních, které samozřejmě vybudovaly nějakou další potřebu vlastně budování například protipovodňových opatření. Ta protipovodňová opatření určitě nebyla budována na Ostravsku pouze tedy po roce 1997, ale je to nějaká v podstatě jako dlouhodobá vlastně práce na ochraně třeba obyvatelstva a majetku teda před rizikem vlastně povodní. Na druhou stranu Ostravsko představuje, kromě tedy té řekněme, sídelní jednotky a nějaké, řekněme, průmyslové aglomerace, i poměrně velmi významné prvky přírodě blízkých částí vodních toků, jako je zeleným vlastně oválem nebo tou zelenou elipsou označeno vlastně HKO Poodří a červeným kroužkem vyznačené právě území, které by mělo být jako první vlastně zasaženo výstavou kanálu Dunaj-Odra-Labe, a to jsou hraniční meandry řeky Odry. Zároveň je třeba si uvědomit, že tohleto území představuje poměrně komplikované z hlediska hydrologického. Pokud hovoříme o tom, že tedy kanál by měl být provozován a měl by být provozován po většinu roku, to znamená, neměl by v podstatě trpět například nedostatkem vody, tak už vlastně tento, řekněme, iniciační nebo zásadní vlastně předpoklad naráží na poměrně komplikovaný hydrologický režim vodních toků, které v této oblasti protékají, anebo které jsou teda přímo v dosahu toho kanálu Dunaj-Odra-Labe. Je třeba si uvědomit, že například v Bohumíně vlastně dlouhodobý průměrný průtok činí na řece Odře nějakých 1,40 metrů kubických za vteřinu. Ve Svinově jenom vlastně o několik desítek kilometrů dál proti proudu řeky Odry je to nějakých 12,6 kubíků za vteřinu. A představte si, že vlastně v těchto podmínkách hydrologických bychom měli vlastně vytvářet buď to paralelní kanálovou strukturu, která by vlastně odváděla část vody, anebo by vlastně procházel tedy ten kanál přímo stávajícím vlastně korytem vodního toku. Ta poměrně výrazná rozkolísanost průtoku, která se projevuje například tedy v těch suších obdobích roku, je poměrně vysoká. To znamená, ten poměr vlastně mezi tím vlastně maximálními průtoky a těmi minimálními průtoky je asi 1:400. V porovnání s povodími řek, jako je třeba Dunaj, když bychom se podívali, tak tam samozřejmě ta rozkolísanost je mnohem menší, a tedy ta plavba ta má vlastně mnohem lepší podmínky vlastně pro realizaci, kdy to rozkolísání je asi 1:11 a samozřejmě ty průtoky jsou mnohonásobně vyšší. To znamená, kdybyste dnes se podívali třeba na Rýn někde v Bazileji, tak je to 1000 kubíků. Kdybyste se podívali do delty samozřejmě například Rýna, tak už jsme na nějakých 2500 kubíků. A nebavíme se tedy o prvních desítkách vlastně kubíků za vteřinu.
Takže to je jeden samozřejmě jeden z velkých jakoby problémů, který já tady spatřuji vůbec a považuji vůbec jako celou tu studii v tomto směru za velmi výrazně podceněnou. Hovořil jsem o tom, že to území Ostravska také vyniká. Možná Ostravsko máme všichni spojeno s poměrně zásadně transformovaným životním prostředím, kde se stále vlastně projevují negativní vlivy průmyslu nebo vlastně řekněme dalších dědictví. A můžeme tady vidět, že přímo vlastně na území statutárního města Ostravy vlastně máme velkoplošné chráněné území HKO Poodří, kde můžeme vlastně sledovat přirozený režim vodního toku nebo přírodě blízký, který v podstatě není ovlivněn nějakou velkou údolní nádrží a docházelo by tam k výrazným manipulacím vlastně průtoku. A právě díky tomu to stavu můžeme sledovat vlastně aktivní vývoj meandrů. A to je právě ten fenomén, kterého bychom si měli být vědomi při ochraně vodních toků, protože zásadní vlastně pro ochranu vodních toků a pro jejich existenci je právě ochrana toho procesu. Ten proces je tím zásadním vlastně nositelem diverzity říční krajiny a lužní krajiny. A je to právě dáno těmi procesy, které se tam odehrávají a můžeme vidět vlastně například existenci poříčních jezer a vývoj aktivních meandrů s velmi diverzifikovaným břehem a litorálem, na kterých samozřejmě se váže celá řada například chráněných druhů. A co je třeba si uvědomit, že vlastně řeka představuje poměrně souvislý systém vlastně kontinua, ať už tedy toho podélného od pramene k ústí, nebo toho příčného právě v rámci nivy, kdy ta řeka má možnost vlastně vybřežovat, a nebo toho vertikálního, kdy například se tam vyskytují propustné materiály, které umožňují právě při tom vybřežení řeky při povodni, aby docházelo třeba k doplňování zásob podzemní vody. To znamená, opět z hlediska té budoucnosti, například zvýšeného výparu, naprosto jako zásadní věc, protože podzemní vody jsou velmi významným, bych řekl, potenciálním zdrojem pro nás do budoucna, kdy třeba v důsledku výparu budeme ztrácet povrchové zdroje. No a ten vývoj v podstatě toho meandrového pásu, který je závislý právě na tom hydrologickém režimu, to znamená, že ta řeka je povodňována, že tam protékají korytotvorné průtoky, tak může dávat vzniknout meandrového pásu, jeho migraci, vzniku jednotlivých stanovišť a právě to, co jsem zmiňoval, určité interakce vody v korytě s aluviem, to znamená ze sedimenty, které řeka po tisíce let ukládala v těch určitých souvrstvích a které jsou poměrně výraznými kolektory podzemní vody. Je třeba zmínit, že statutární město Ostrava přímo na jeho území se také vyskytují velmi významné zdroje podzemní vody, které jsou využívány a jsou vlastně přímo napojeny také na vodovod, to znamená to potenciální riziko ztráty vody právě výstavbou podobných struktur se může přímo dotknout vlastně třetího největšího města v republice, byť dominantně zásobeno vlastně povrchovými vodami s akumulací v okolních pohořích, jako jsou Beskydy například. Ten vliv kanálu Dunaj-Odra-Labe, pokud bychom šli do literatury, tak samozřejmě najdeme celou řadu studií, které poukazují na to, jakým způsobem podobný typ infrastruktury, ať už vlastně tou vlastní výstavbou nebo provozem toho díla, to znamená pohybem plavidel, celkovou obslužností, jaké mají vlastně dopady do ekosystému. Ať už tedy přímé nebo nepřímé, kdy dochází samozřejmě k ovlivňování
Druhové skladby, to je velký problém, který vlastně zažíváme v rámci globalizovaného světa, kdy právě plavidla zavlékají do vnitrozemí, do vnitrozemských vod poměrně značné množství nepůvodních druhů, které znamenají samozřejmě problém v ekosystému. Má to samozřejmě poměrně výrazný vliv i na kvalitu vody v řekách a samozřejmě dominantně v mořích, kde ta plavba probíhá asi nejvíce, ale můžeme vlastně prolongovat tyto fenomény i do vnitrozemské plavby. Ono, když právě je zmiňována ta kalkulace například nákladů a těch jaksi benefitů dopravy, tak donedávna se příliš nehovořilo o tom, jaké dopady má přímo vlastně ta plavba na jednotlivé typy ekosystému, buď to teda těch marinních, anebo právě těch akvatických, těch řekněme sladkovodních, které potom využívají plavidla tedy na území už v rámci vnitrozemské plavby. Ale to už je pase, na to už opět existuje vlastně celá řada studií, které poukazují na to, že skutečně ty dopady plavby, ať už tedy z hlediska produkce emisí nebo kontaminace vodního prostředí, například mazivy nebo právě úniky nebo vlastně nehodami, které se mohou vlastně stávat například na plavebních komorách, tak samozřejmě mohou přímo nebo zprostředkovaně ovlivňovat vlastně kvalitu říčních ekosystémů a samozřejmě říční krajiny jako celku. Já jenom pro vaši představu, když byste se podívali na buďto stránky, vlastně, které mají být jakousi bránou, aby bylo ukázáno, jak tedy kanál Dunaj-Odra-Labe bude vypadat, nebo pokud byste se prolistovali teda tou vlastně studií proveditelnosti, tak tam je celá řada vizualizací. Jsou tam v podstatě ukázány pozice kanálu, plánovaného kanálu třeba vůči řece, kdy opravdu se buď to využívá toho stávajícího koryta, kde samozřejmě můžeme předpokládat ten okamžitý vlastně efekt na například ty meandrující úseky, ale zároveň se tam objevují různé estakády, přemostění, dokonce takové ty centrální křižovatky a podobně. A je třeba si uvědomit, že takováto dopravní infrastruktura asi nesnese to, aby ta blízká řeka, ta původní vlastně řeka, si mohla dělat, co chce. To znamená, je třeba si uvědomit, že tato infrastruktura musí být například chráněná před povodněmi. Není možné, aby docházelo vlastně k jejich destrukcím v těch jednotlivých částech. To znamená například u křížení s drobnými vodními toky, které jsou v té studii uvedeny, je třeba zabránit například akcelerované erozi. Jo? A tím pádem vzniká vlastně celá řada dalších následných vlastně úprav i drobných vodních toků, které v bezprostřední blízkosti vlastně toho plavebního kanálu budou. Jo? A jelikož nejlepší je se kouknout vlastně na realitu existujících vlastně plavebních kanálů, které třeba vznikly v minulosti, tak tady máte jednu ukázku vlastně právě té akvaduktní části, která byla vybudována na řece Mohawk ve státě vlastně New York, kde můžete vidět vlastně, jak komplikované struktury, jak komplikované stavby to jsou a jak samozřejmě komplikované je potom jejich následné udržování. Další velice, bych řekl, podstatnou a důležitou věcí, o které ale bude zítra, pokud vím, mluvit kolega Martin Rulík z Palackého univerzity, je vlastně otázka toho, jak se bude takováto struktura vlastně chovat v podmínkách globální změny klimatu. To znamená, kdy dojde opravdu k navýšení vlastně teploty, dojde k navýšení výparu, dojde vlastně k navýšením potenciálním ztrátám vlastně z otevřených hladin a jak tedy by měly být kompenzovány tyto ztráty, protože je třeba si uvědomit, že ten kanál může mít ztráty vody jednak infiltrací, což by nám samozřejmě až tak nevadilo, pokud ta infiltrace by se infiltrovala relativně, tedy řekněme, čistá voda do kolektorů, do zvodní, tak by mohla vlastně nadlepšovat podzemní vody. Ale druhou otázkou je,
že samozřejmě tam se zvýší vlastně plocha otevřené vodní hladiny, ze které dochází k tomu vlastně přímému, řekněme, fyzikálnímu výparu z hladiny. A tady je třeba si uvědomit, že vlastně tohleto exponování vody, která potenciálně může chybět vlastně výparu, přímo výparu, může být pro nás vlastně do budoucna riziková. Ale to možná více zítra kolega Martin Rulík. Chtěl bych ještě zmínit jako v závěru té přednášky to, které ty části vnímám jako kritické. Ten kritický moment se odehrává, jak už jsem říkal, na Ostravsku, kde máme v podstatě zachovalý úsek meandrujícího úseku řeky Odry, velmi cenné, ať už v HKO po Odří, anebo právě v těch pohraničních vlastně meandrech řeky Odry. Obě dvě tato území vlastně jsou chráněná vlastně naturová území, velmi cenná, vlastně pokrytá legislativou Evropské unie. A my v podstatě zde nerespektujeme už v tom vlastním návrhu vedení trasy také základní implementovanou legislativu do našeho práva, a to je v podstatě rámcová směrnice o vodách, která kromě toho, že řeší celou řadu aspektů vlastně kvality například vody, tak zmiňuje také potřebu zlepšovat hydromorfologický stav vodních toků. Což samozřejmě v případě budování takové infrastruktury nemůžeme zaručit a tím pádem vlastně nenaplňujeme rámcovou směrnici o vodách, kterou máme implementovanou v naší legislativě. Protože už jenom na obrázku, když vidíte tyto vizualizace autorů kanálu Dunaj Odra Labe, nás asi nenaplňují tou jaksi vízí nebo jistotou, že se opravdu budou zlepšovat vlastně ekosystémy vázané na říční krajinu. No a kdybychom se podívali na hraniční meandry řeky Odry, opravdu velmi cenné území, které vlastně bylo zachováno mimo jiné díky tomu, že tady je to v pohraničním území a že tam tedy to bylo takové území, do kterého se tedy příliš nevstupovalo, ani tedy za doby socialismu, kdy to teda byly dva velmi jaksi přátelské, tedy nebo řekněme režimy, tak tady nedošlo k nějakému fatálnímu vlastně poškození hydromorfologického stavu vodního toku a díky tomu se zde vyskytuje velmi cenné území, které funguje i během povodní. Když jsou povodně, tak samozřejmě dokáže tohleto území poměrně výrazně například sploštit povodňovou vlnu, dokáže vlastně jí rozvádět do okolního existujícího lužního lesa anebo extenzivně využívané vlastně krajiny, která se podél řeky Odry v tom pohraničním pásmu vyskytuje. Problematiku nedostatku vody na Odře můžu tady ukázat na jednom takovém lakonickém příkladu. Tady máme hydrogram vlastně řeky Odry v loňském roce na přelomu srpna a září. Červená šipka ukazuje vlastně ten okamžik, ten stav. A tady můžete vidět přímo fotografii, která vlastně vznikla v ten den těsně nad městem Ostravou, kde můžete vidět, že vlastně ta řeka je opravdu velmi jaksi promělčená, pomalu tekoucí, která nese mnohem lepší vlastně podmínky samozřejmě pro existenci organismů, než pro to, aby zde vlastně projížděly nějaké lodě. Jedna samozřejmě z těch zmínek, proč budovat kanál Dunaj Odra Labe, je, že vlastně bude mít veskrze pozitivní vliv na krajinu a ekosystémy. A to je v podstatě i otázka toho, jak jsou navrženy vlastně vedení trasy právě v okolí hraničních meandrů, kdy jedna ta vlastně varianta byla, že by se šlo vlastně tím východním směrem. Tahle ta varianta tedy byla úplně zavrhnutá, protože ta by byla nejfatálnější pro toto území. Další varianta hovořila o tom, že by vlastně procházela teda západním směrem, ale došlo by samozřejmě, jak vidíte, k přímému vlastně poškození minimálně tedy dvou meandrů, to znamená toho na dolní části toho úseku a na horním úseku. No a ta třetí varianta, ta, která teď se vlastně objevuje nebo objevila před několika měsíci, hovoří stále o tom, že tedy dojde
k nějakému tedy paralelnímu vedení, jakémusi bypassu, tím, že tedy zůstanou zachovány vlastně ty meandry. Ale co je třeba zvednout varovný prst, nevíme, jakým způsobem v podstatě bude docházet vlastně k distribuci vody mezi tedy stávající koryto, to znamená ten meandrující úsek a ten úsek, který bude tedy technicky vytvořeným novým vlastně kanálem, novým korytem. A to je poměrně to nejzásadnější, protože meandry, aby byly vlastně živé a aby fungovaly, tak potřebují právě ty korytotvorné průtoky. A tady se obávám, že vlastně tohoto nemůže být jaksi technicky úplně ideálně dosaženo a že toto území vlastně by došlo poměrně zásadní újmy. Závěrem pár obrázků, jak vypadají v podstatě ty kanály, které jsou vybudované, ať už tedy na nějakých estakádách, nebo ty, které se připravují, to je jeden z kanálů, který je dáván v rámci prosazování kanálu Dunaj-Odra-Labeza. Příklad, to je vlastně průplav Seiny Nord, který samozřejmě propojuje už stávající kanály a právě to, co bylo i řečeno, nesnese v tomto směru srovnání, protože tady propojuje něco, co už jako dlouhou dobu nějakým způsobem funguje a pouze vlastně doplňuje částečně tu infrastrukturu. Nechci sahat samozřejmě Francouzům do jejich svědomí, zdali je to opravdu jako potřebné a nutné, to už si musí spočítat oni sami, jestli se jim to vyplatí, ale každopádně vidíte, že ten kanál určitě nepatří k něčemu, co bychom mohli nazvat za nějakou přírodě blízkou variantu vlastně koryta. No a samozřejmě přímá výstavba kanálu podobného typu znamená poměrně velký vlastně zásah do krajiny. Což já si teda na Ostravsku nedokážu vůbec představit, kdy to území už tak vlastně zkoušené například těžbou a znečištěním ovzduší, vysokou prašností, takže bychom zde vlastně provozovali výstavbu podobného megalomanského typu. Nedokážu si představit, jak by toto území vlastně to ještě sneslo. No a samozřejmě nesmíme zapomenout na dva ty další v podstatě řekněme terminální úseky kanálu Dunaj-Odra-Labe a to je vlastně Dolní Morava před soutokem Zdí, což je taky jeden z velmi smutných vodohospodářských vlastně výsledků desítek let uplatňovaného vlastně zkapacitňování a upravování vodních toků. No a potom samozřejmě plavební stupeň Děčín a zase tedy to napojení, řekněme, na Severní moře prostřednictvím Německa, který představuje vlastně v té oblasti vlastně Českosaského Švýcarska vůbec porty Bohemiky také poměrně vlastně významné ovlivnění, potenciální ovlivnění vlastně říčního kontinua, toho říčního vlastně ekosystému. A úplně poslední slide, ve kterém bych chtěl jenom ukázat, že zatímco dlouhou dobu vlastně řeky spíše využíváme a degradujeme a kanalizujeme, tak už dnes vlastně řeka Odra ve svém vlastně toku, na svém podélném profilu, patří vlastně k jedním z řek, které mají vlastně vůbec nejhorší hydromorfologický a hydrobiologický stav. A místo, aby jsme vlastně do budoucna přemýšleli, jak tyto vodní toky revitalizovat, jak se pokusit například obnovit dostatečně migrační propojení pro organismy z moří do našich řek a obnovit třeba migraci lososa, tak místo toho v podstatě přicházíme s naprosto vlastně protichůdnými projekty, které ještě více vlastně ty ekosystémy transformují. A to nepovažuji určitě za součást konceptu udržitelného rozvoje. Děkuji vám za pozornost. Já velice děkuji panu docentu Hradeckému za prezentaci. Byť mírně přesáhl časový úsek, který byl na tuto prezentaci vymezen, což vzhledem ke kvalitě prezentace jistě všichni rádi promineme. Nicméně nám to mírně zkrátilo čas, který máme nyní na dotazy.
Děkujeme mockrát za to, že na Slidou přišla celá řada dotazů, komentářů, takže prosím ty z vás, kdo o to máte zájem, projděte si je, věřím, že i během zítřejší konference, případně ty, kterým se dneska nebudeme moci věnovat, budou zodpovězeny. Je tam celá řada komentářů týkajících se železniční dopravy a jejich limitů, což je zejména v reakci na prezentaci pana profesora Kvizdy. Nicméně nyní k prezentaci pana docenta Hradeckého měl bych dva vybrané dotazy z těch, které došly. První zní, jaké procento trasy má vést stávajícími vodními toky a kolik novým kanálem. Tazatel předpokládá, že nový kanál je pro ekology snad dostatečně šetrným řešením. Tak souhlasíte s tím, předpokládá to tazatel správně? No, ono by to platilo za předpokladu, že bychom v podstatě v těch vodních tocích stávajících udrželi aspoň ten stávající hydrologický režim daných vodních toků. Já si tady nejsem úplně jistý a opravdu ty bilanční rovnice nebo ty výsledky vlastně bilancí nejsou úplně v rámci té studie, nejsou vlastně zoponovány a nejsou nějakým způsobem jaksi verifikovány. A nejsou samozřejmě také jako napasovány dostatečně dle mého vlastně názoru na právě podmínky té globální vlastně klimatické změny. Jo, to znamená, ano, pokud bychom, ale opět musíme si uvědomit jednu důležitou věc. My sice nepoškodíme třeba to vlastní koryto, ale ten kanál bude umístěn samozřejmě někde v nivě a například na úkor nějaké části lužního lesa. Ztratíme například nějakou oblast, která potenciálně může sloužit k zadržování vody při povodních, vlastně při inundaci, při vybřežení řeky a tak dále. To znamená, je tam celá řada vlastně s tím spojených možná jakoby těch nepřímých jako dalších efektů, byť vlastně vybudování samostatného kanálu souběžně vlastně s řekou, je také v podstatě nějakým poměrně zásadním zásahem do říční krajiny a například do jejího toho bočního kontinua. Jo. Takže je to složitější z mého pohledu. Díky moc. Děkuji za odpověď. A ještě máme tady poslední dotaz, který bych položil jak vám, tak paní doktorce Johannisové, jestli je stále ještě přítomná. Jediné, co dává ekonomický smysl, je stavba úseku Svinov Polsko, to znamená od Svinova na sever. Z hlediska ekologie i ochrany krajiny by tato záležitost podle pana senátora šla zkousnout. Souhlasíte s tímto tvrzením, že tato větev nebo tato část oderské větve by možná šla zkousnout? No, jak asi vyplynulo z té mé přednášky, tak ano. Dívejte, to území, kterým by ten kanál vedl v tomhletom úseku, vlastně prochází, řekněme, urbanizovaným územím, které bylo samozřejmě prochází, řekněme, industriálem. Jsou tam některé části, které dokonce byly v rámci řeky Odry zrevitalizovány, například v okolí Landeku, kde bylo vlastně obnoveno jedno vlastně průtočné rameno od vlastně odřízlé od řeky Odry v rámci úprav a v rámci tedy těch vodohospodářských úprav vodního toku. A jsou tam samozřejmě části, kde by asi nikomu moc jako nevadilo, pokud by tam proplouvaly nějaké lodě. Ale opět, nejde pouze o lodě vlastní a samé, anebo tu dopravu. Ale vemte si, ty lodě nebudou vlastně doplouvat až do místa vlastně nějaké finální potřeby toho zboží, které budou vozit. Ale bude tam zase muset být nějaký terminál, kde se ty věci budou překládat například na silniční dopravu, na železniční dopravu. A už tak, řeknu, problematické životní prostředí Ostravy zatíží dalším v podstatě jakoby potenciálními dalšími jaksi emisemi, nebo například hlukem a tak dále. Takže z hlediska toho komplexního, mě jako Ostravana, jako člověka, který žije v Ostravě,
tak to vidím jako další vlastně zatížení toho prostoru. A problém samozřejmě pro nás jsou hraniční meandry řeky Odry. Tam si myslím, že teda to zkousnutelné vůbec není. A není to zkousnutelné asi ani z hlediska dopadů například na ty podzemní vody, o kterých jsem hovořil, kde vlastně ta studie vůbec jako nedává odpověď na tohle. Děkuji. Děkuji. Jaký je na to názor paní doktorky Johannisové, jestli ji ještě stále máme na této konferenci? Jsou pro vás představitelné nějaké třeba části realizované kanálu Dunaj a Odra-Labe? No to asi zase nedokážu zodpovědět, protože není to úplně jako moje téma. V zásadě já souhlasím s panem doktorem Hradeckým, že nemusím si říct, že jako kus byl a pak zase kus nebyl, že jo, prostě nerozumím tomu, proč je to vůbec nutné. Myslím si, že spíš by měla být důkaz na té druhé noze, jako dokazovat, že to je potřeba, než abychom dokazovali, že to není potřeba, a to se zatím i díky té jako problematické studii vůbec nepodařilo doložit, že je to vlastně třeba. Díky moc i za tuto odpověď. Děkuji všem dnešním přednášejícím, ale ještě dříve, než se s nimi rozloučím, tak bych chtěl upozornit na publikaci, která byla nově zveřejněna na stránkách Arniky, to znamená na arnika.org. Je to publikace stejnojmenná jako tato konference, tedy Dunaj, Odra, Labe, křižovatka tří moří nebo trojnásobná katastrofa. I v této publikaci je řada argumentů a citací, ze kterých lze nadále vycházet nebo se kterými lze polemizovat, které lze kritizovat a které budou jistě předmětem dalších diskusí. Takže nyní bych chtěl ještě pozvat na zítřejší část této konference, kterou bude moderovat paní senátorka Jitka Seitlová. Přednášet bude docent Martin Rulík z Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého a pokusí se odpovědět na otázku, kde se vlastně voda pro kanál Dunaj-Odra-Labe vezme. Následovat bude přednáška ekonoma Radima Dohnala, který je ředitelem společnosti Capital Link, a zítřejší blok konference uzavře prezentace ředitele Centra pro efektivní dopravu pana inženýra Petra Šlégra, který se bude zabývat náklady na samotné uchovávání územní rezervy pro koridor kanálu Dunaj-Odra-Labe. Takže nyní bych chtěl poděkovat mnohokrát dnešním přednášejícím, kterými byla paní doktorka Johannisová. Děkuju moc krát. Pan profesor Kvizda, který tady se zúčastnil pomocí předtočeného příspěvku, a konečně děkuji i panu docentu Hradeckému do Ostravy. Děkuji. Děkuju a omlouvám se, že jsem přetáhl, já se budu snažit otázky zodpovědět. Tak, děkuju i všem, kteří kladli dotazy nebo psali do Slidou, a věřím, že se zúčastníte i zítřejší části. Přeju vám všem hezký večer. Děkujeme.